Nemáš, viď? Ty vole, ty mám cigarety, by si chtěla. Hej, teď ten buzerám. To co chceš, mrtko? Co to je za kokota? Kde jsi se to vzal? Co chceš, pičo? Co chceš, pičo, bílá? Na tebe mám dneska takový nervy, teď. Já jsem si chtěl jenom seznámit, ale... Kde jsi se to vzal? Já jsem Aleš. No, ty Aleš. Co on si myslí? A mě chceš tady se seznámit? A nebo tady? Ukážu ti píču, moje. Ukáž. Ale co za to? Ale co za to? No tu kameru ne, ty pičo jedna. Počkej, kameru ti nedám, tak nevím. Za 5000. More, jaký máš cože? Auto? Za co chceš 5000? No za piču ne, za co asi, co bys asi chtěl za 5000? Piču dostaneš. Víš, nedostaneš. Tu tvoji? No tu moje ne. Ne. Ok, a vy tady normálně jako bydlíte, jo? Ne, ej, kokot! Ej, ty! Kdy mi vyletíš ty peníze? Však na šťávu jsem ti půjčila, kokot pojebaný. Tady bydlíte normálně? A kde, more, si myslíš? Ne, přežíváme tady, ty vole, již bydlíme tady. Chceš jít nahoru? Tady tě okouři nebudou, víš, jak tady celá moje rodina bydlí, nebudu si dělat ostudu. Jestli chceš, půjdem nahoru. A kolik vám je, holky? Kardě je do toho. 18 mi bylo. 18, jo? A tobě? No jo, 18, jak věří. Tak jdu já. Všechno mi věří. Aj. Tak kolik, já nevím. 18 by bylo. Však ti to říkám, ne? A tobě? Neřeknu. Ok, a co vy tady tak děláte celé dny, jako? No čekáme na kokoty. Aha. Čekáme na kokoty. Musíme zarobit lobe. Jo? Včera jsem byla na sociálce, zase mi tam vysmali. Si čekám, až mi dám nějakou práci, ale všechno těžký, pane, všechno těžký, chápete? Všechno těžký, co mi nabízej. Já nebudu za takový peníze... A co chceš dělat? Tak modelku, nebo něco ve vyšší třídě, když už. Za velký love. Do Hollywoodu. A co jsou velký love, holky? Tak 5000 nahoru, si myslím já. Za co? Tak za všechno. Za mě. Porodím za 5000. Na zakázku ti udělám dítě. Počkáš si na něj, dostaneš ho, oddám si ho. Jak chceš? No tak super, a co nabízíte ještě, holky? To mě zajímá. Tak já nemůžu, můj starý nahoře. Víš jo. Já nemám problém, ale nemůžu. A s čím nemáš problém? Tak vyhulit ho, jako. Jako koho? Musím, víš jak, žádná práce, žádná podpora, je to na piču. A koho vyhulíš? Tebe bych vyhulila, kdyby si mi dal tu kameru, ale nahoře, můj starý, ticho, to neslyší, ty vole, zbije mě. Dělej! To může mě vylízat piču, more. Jo. Aha. Tak to je lákavé, ale. A co ještě můžu dělat? Co ještě dělat? Však normálně všechno. Vylížeši. Dá ti, chápeš to? Za kolik mi dá? Za kolik čeho? 5000. Tak mám. Tak dej peníze na ruku. Za co? Však víš, jak je krásná? On nevěří. Co by za to dali tady cigáni u nás? Co počkej, takže... Dali? Jakože... Počkej, a co, vy jste segry, nebo jak to je? Ne, můj starý nahoře. A ona je mi ostavila segra. Takže ty máš doma přítele a ty jsi segra od toho přítele, jo? Pasáka mám doma, no. Aha, tak to jo. Ale já ho miluju. Aha. A však jebeš se s každým za prachy. Teď a ty je. Ho miluješ. Hej, tak jak, jdeme nahoru, nebo co? Tak jo, tak za kolik? A co? Tak za 10. Jdeme. Dobrý, pojď. Tady bydlíte, jo, holky? No, moje máma tady bydlí. Vík, jak se směje, koko. Nelíbí se mu tady, ne? Jaj, more, to je spolu. Jak se ti to líbí, chlapče? Jo, pěkné to tady to máte. Budeš mít záběr, co? To bude do světla. A tady bydlí kdo? Kukavel. Já to piči Hollywood, prosím tě. Podívej se na to! To neleš, ty vole. Jak já jdu s kamerou. Zdravím. Sud, more, chceš můj setu, jo? Jo. Kolik máš? Můžu ani podělat? No kolik to stojí, jo? Můžeš to natočit, ale můžeš to natáčet. To je jedno. Starší, vole.
To nám je úplně to jsme, nám ty peníze, dělej si chceš. Počítej, tak to přepočítej. Počkej, tam je víc, ne? Ne, není. Počkej. Pojď tam. Dobrý. Akorát. Máš to počkej, přesně. Máš to přesně. Akorát. Máš to přesně. Co děláš, člověk? More, dej mi ta tisíce na boty! A ty máš boty, se ty kupoval, ne? Leto přijde! A tak běžte, běžte, co čekáte, mám běžit čas, ne, do píči. Než mi zapíneš! Tak dělej u kaškára, more. Ať to mám rychle stupu. Jo? Mhm. Tak jo, tak si ho vem.